Já už natáčá, že jo. Kama jdeš? Počkej, proč tam jdeš? Já ti to říkám, píča furt, a ty tam jdeš. No to dívej se na to, kam šla pes, ty jsi totální hovado, vole. No to vždy jsi špíno. Ježišmarja, dívej se, kolik jde lidí, tam a půjdem. Tak jo, tak jdeš mě. Dobrý den, hovno na voce. Hmm. Dívejte, bez domovec. Jo. Ale přednost, ty jsme autem. Jak by nezabila. Kam jdeš, piča? Proč tam jdeš? Proč tam chodíš?